Tak ahojte ženy, tohle video má dva důvody. Jeden z nich je obrovské velké poděkování za to, že jste mi vyplnili dotazník. Dostala jsem 142 krásných odpovědí a ten zájem o ty kruhy tam z toho jde cítit, takže jsem ráda, že jsem na správné cestě a už mám i mnohem lepší představu, jak to uchopím. A moc se na to těším, protože to prostě bude fajn. A druhá věc je, že jsem tam měla dvě otázky, které tímhle chci zodpovědět. Dvě otázky a spoustu nádherných vzkazů, takže děkuju taky. A ta první otázka je taková asi zásadní, ta druhá je taková doplňková. Takže ta první otázka byla, o čem je vlastně vůbec ta knížka Ženy, které běhaly z vlky. Ta kniha je vlastně, kdybych to měla shrnout, tak je o ženské duši a o tom, co se děje, když je ta duše potlačená, zkrocená, když vlastně neví ani, nezná tu svoji sílu. Jsem teďka tak osvícená. Nezná tu svoji sílu a vlastně, když je ta žena taková jako spoutaná, já bych řekla ochočená, protože vlastně ta kniha je o archetypu divoké ženy, který pro mě je symbolem té neskrotné ženy, která se zná, která zná své hranice, která naslouchá své intuici, není zraněná, má bystré instinkty, je prostě sama sebou. Je sama sebou autentická ve své pravdě. To je divoká žena pro mě a vlastně i pro tu autorku samozřejmě. Ta se jmenuje Clarissa Pinkola Estes, je to doktorka, jungiánská psycholožka, velmi uznávaná a známá vyprávěčka příběhu. Takže ona, ta knížka, není vlastně žádná jako ezoterika, je to v podstatě odborná literatura, bych řekla já, protože no, dokazuje to i to, že poprvé jsem se s ní setkala v knihovně na Fakultě sociálních studií v oddělení psychologie při mých studiích. A co potom obsahem té knížky? Vlastně má, myslím, 14 kapitol a vždycky tam je nějaký příběh a ona na tom příběhu ukazuje, vlastně vysvětluje, co ten příběh může znamenat normálně v životě, co symbolizuje jednotlivé symboly z příběhu, tam vysvětluje a ukazuje vlastně, jak my ženy se z toho můžeme poučit. Ona, ta knížka, má podtitul Mýty a příběhy o archetypu divokých žen, archetypu divoké ženy nebo tak nějak, takže o tom to je a já už se moc těším na ty kruhy, protože teď tu knížku čtu asi po, no, 9. možná a čtu ji teda hodně, hodně podrobně, dělám si výpisky, dělám si prostě, podtrhávám si, už si ladím si náplň těch kruhů a moc se na to těším. Takže díky za podporu a ještě jednou za vyplnění toho dotazníku a budu se těšit. Začneme asi buď v lednu nebo v únoru, ještě uvidím. Tak jo, mějte se krásně a papa. Jo, zapomněla jsem na tu druhou otázku, tam byla ještě druhá otázka. A to jenom v rychlosti, ta byla o tom, jaké rituály skupinové chystám. Já jsem teď nedávno dala na svoje stránky přímo nabídku. Je teda víc zaměřená na ty individuální rituály, jako třeba předporodní rituál, nebo mám takovou specialitku rituál uctění ženství, co dělám, nebo jakýkoliv jiný rituál individuální na míru. A ty skupinové, ty vlastně vždycky vyhlásím nějak v předstihu. Určitě chystám na jaro znova menarché zpětně, protože teď na podzim to bylo prostě silné, boží, skvělé. Takže to tam určitě dám. A potom bych ráda dělala rituály na různé archetypy v nás, třeba na archetyp královny. A ještě loni jsem plánovala rituál při letním slunovratu na uctění vody, protože letní slunovrat je zasvěcený elementu vody tady u nás v podhůří Chřibů u Studánky, v Chřibských lesech. Akorát jsem tehdy měla asi buď krátce po porodu nebo před porodem, takže jsem to nakonec neuskutečnila.
A byla tam otázka právě i na pohanské svátky, tak to je jeden. A ještě my s mojím mužem děláme tady zrovna, jdu na to místo, na kopec tady, kde je 360 výhled, tak vždycky na zimní slunovrat děláme tady oheň. Takže to vám pak dám, když tak vědět, do skupinky Vlčice z měsíční stezky, nebo i na svoje stránky to přizdílím. Ale to nedělám jako přímo já, to děláme prostě tak s mužem, je to spíš jenom oheň, kam zveme nejenom naše kamarády, ale kamarády kamarádů a jak se tam kdo sejde. Tak jo, tak to už je všechno a mějte se krásně. Pa, pa.